Zajímavosti o věznici Alcatraz. Z Alcatrazu se celkem pokusilo uniknout 36 vězňů. Většina z nich byla zastřelená při pokusu o útěk anebo se utopila na moři. Případně je zajali a znova je přivedli do cely. Jenže co je zvláštní, ono se to přece jenom někomu povedlo. Nebo takhle, nejspíš se to někomu povedlo. Ale na to se podíváme v příštím videu, takže tady nezapomeň dát tlusko, ať se u toho příštího videa vidíme.